Čau to lidi, dneska si po dlouhé době zase natočíme nějaký video a jsem si řekl, že bychom si mohli zahrát Minecraft. A je to trošku speciální, protože budeme Minecraft hrát na monitoru, tím pádem vážně fakt Minecraft. uvidíme, jak to bude. A Sorry, že se to tak uvidíme, jestli to bude nějak dobrý video, nějak speciální, protože je to sice moje první video z počítače, ale je tady trošku háček, protože to hraju poprvé na monitoru, tím pádem je v tom fakt jako hodně velký háček. Ani nevím, jak se to ovládá, tím pádem musím tam ještě mít nějaký. Skončí to fakt tragicky. Den. Chápete, ale snad to nějak půjde. Je dobré si vybudovat místa, kde můžete bezpečně přenocovat a používáte správný nástroj danou práci, štípaný třeba, ok, to mi stačí, nebudu tady dělat ještě školkámo, sice už je škola, ale to mi je jedno, protože já se ani moc prostě to. Jsme tady. Mě. Spadlo to. Takže. Jsem to sakra posunul. Odemknout, nevím, a pryč. Takže musíme, nevím, jak se chodí kam. Počkej, to nějak zjistím. Kamo, já jsem udělal první krok a to byl dozadu. No konečně víme, jak chodí. Výjimečně víme, jak se chodí. A teď nevím, jak se skáče. Odejít.